Zdravíme diváky televize Prima, jelikož pocházíme z malé vesničky jménem Mladá Boleslav, tak jsme se rozhodli pro všechny ostatní, co taky bydlí ve vesničkách, zmonitorovat prodloužení trasy metra A. Linky A. Takže právě se nacházíme na konečné stanici nemocnice Motol. Ano, tady můžete vidět přijíždějící metro a za chvíli bude následovat další stanice. Právě jsme přijeli na další stanici. Linky A s názvem Petřiny. Ano. Tato stanice je specifická tady tím za náma, tou koulí, kde je asi pracovník pražské dopravy a kontroluje. Chudáci, hold někdo musí makat. Ano. Nacházíme se na stanici Linky A, nádraží Veleslavín, která je typická hodinama a nejspíše i chromováním. Ano, můžete se podívat sami. A je v červené barvě. Mhm. A nacházíme se na poslední stanici Linky A. Jménem Bořislavka. Je také v červené barvě. A v chromu. A my se loučíme a s váma a budeme na Primě.